tam, je skvělý, nebo je velmi překné vás tady vidět v takovém jiném počtu, vzhledem a děkují době, místo toho, abyste někde podupával s zavrátkem, tak jste si sem přišli poslechnout nějaké mudré slovo. My vám teda trošku tu vánoční atmosféru se tady budeme snažit navodit. Tady kolega tady se souhlasil s tím, že ve své přednášce uvede i nějaké implikace, dejme tomu, tento předvánoční čas. Jinak teda alternativou k této přednášce byla přednáška o jaderných doktrinách, na což by se teda ta adventní tématika regulovala v podstatě hůře. Takže já bych zde chtěl přivítat svého milého kolegu, jehož tedy ctímám být kolegou, Jaroslava Zelenku, který je tedy docentem na Ústavu biochemie a mikrobiologie, který by nám pověděl něco o hormézi, ačkoliv to slovo pro vás možná trošičku tajemně až ezotericky, tak uvidíte, že to je vědecký pojem, za kterým se skrývá mnoho zajímavého. Tak já předám slovo. Děkuji za úvod, děkuji vám, že jste přišli na přednášku, která se takhle zvláštně jmenuje. Myslím si, že největší slabina celého konceptu hormeze, což je samá věda, tak je právě ten název, ale znamená to řeční je posílení, že je to usilování organismu. A je dobře, že jste přišli, protože na hormeze se týká naprosto zásadních témat, která spolu nemusí být vždycky úplně propojená. A to je zdraví a strach o zdraví, což si myslím, že zdravou opravdu času řeší úplně každý. A to bude to vás zajímavé. Já hormezi definuju pomocí slov Veritamu, kde jsem si to usnadnil, že už zakladatel novověké vědy Paracelsus tvrdil, že rozdíl mezi jedem a lékem je jenom v podané množství, kde se to interpretuje tak, že když člověk jí moc léku, tak to odblíží, což je pravda, ale to tehdy myslel, takže spousta toxických látek má množství může být léčiva. Friedrich Nietzsche, jeho známé posloví, co tě nezabije, to tě posílí. Filozofové říkají, že cokoliv potřebuješ najít, než to Nietzschem, že on toho řekl, takže tam najdete úplně cokoliv, takže tohle se tam objevilo. Konečně hormezi jako vědeckou disciplínu založili dva polští amatérští výzkumníci Hugo Schultz a Rudolf Arndt, kteří definovali tzv. Arndt-Schultzův zákon, který říká, že toxické látky mohou, které jsou ve vysokých koncentracích toxické jedovaté, tak v nízkých dávkách mohou být stimulující. Toho se potom neblaze chytila homeopatie, dneška tenhle zákon, je oporou pro homeopatii, což je škoda, protože ve skutečnosti to je regulérní věda. A bohužel i kvůli tady tomu ta hormeze byla po více než 100 let zapomenutou disciplínou, protože se zkrátka nikomu nehodila učit. Ale ve skutečnosti pořád vyplavávala na povrch, pořád byla znovu a znovu objevována a různě pomenována celou řadu různých pojmů, kardiologové znají systemické rekondicionování, lidé, kteří se zabývají kytkama, tak tomu říkají primy, toxikologové metridatismus, psychologové jerkesrocům základu, modernu psychologii se používá tady jako stres. Tohle je poslední takový nudný graf, a už to bude všechno ze života. Kdybychom to chtěli říct úplně obecně, tak hormezi je vlastně nelineární odpověď organismu na nějaký podnět. Ty podnět, který je v zásadě negativní ve vysokých dávkách, tak v nízkých dávkách může být příznivý. Uvedu příklad, aby teda jste viděli přesně, o čem mluvím, protože některé z těch dalších témat, které budu probírat, tak budou kontroverzné. Ve skutečnosti, když se nad tím zamyslíte do hloubky, tak to vůbec kontroverzní není a dává to celé smysl. Představte si, že skončíte 20 metrů na metr, tak skoro určitě umře, nebo se minimálně velmi těžce zraní. Je to proto, že střižné síly, které vzniknou v tom nárazu, tak poškodí vaše tělo a nebo vnitřní prostředí vašeho těla tak, že to není slučitelné se životem. To samé by se stalo, kdybyste se předávkovali třeba oxidem arzeniny, ale své dávku třeba 10 gramů, tak to by se nazývalo akutní
oxycita. Znamenalo by to, že ten oxid arzeník bude interferovat s obchody vnitřního prostředí vašeho těla, takže to nebude zúčitelné s život. Takže co se stane, když si tu dávku rozdělíte na menší? Když si těch 20 metrů rozdělíte na 20 metrů a skočíte 20x 1 metr, tak se vám nestane nic maximálně vás budou to povolat kolem. Ovšem, když se tomu budete věnovat několik let za sebou, tak se může stát, že si ty kolena úplně zničíte, jako se to děje profesionálním tanečním kontrasům ústavním gymnastům, kteří třeba ve 30. odchází do invalidního důchodu s úplně zničenou kůžovou soustavu právě z těch tvrdých nápasů. A analogie k tomu je tzv. Chronická oxycita. Znamená, když se budete tím oxidem arzeníkem dávkovat, menší dávka, tak vy sice akutně nepocítíte žádný problém, ale v dlouhodobém horizontu se vám bude kumulovat jakési subtoxické chronické poškození, až to u vás skončí oxidovací terapeutické krokovy. Třeba, co když tu dávku ještě snížíme? Když se asi ještě víc rozdělíte mechanickou energii, střižné síly, můžeme jít k tomu, že třeba 10 000krát dopadnete na noc, opravdu malé výše, jako když chodí. Kdo jste měl někdy zápnuté, že pokud si dáte nohu nebo ruku do sábry, tak po 6 až 8 týdnech ji vyndáte a v podstatě není rozsud. Musíte jít docela pracně rozcvičit a výpad. Jakmile prostě to vaše tělo nepoužívá, nezatěžuje to, přiměřeně fyziologicky, tak ono začne degenerovat a chápat. Vaše tělo je zkrátka nastavené, aby nějakým způsobem přirozeně se neustále adaptovalo na nějakou zátěž. Jakmile tu zátěž nemá, tak přirozeně zase přestane fungovat energii, přestane fungovat živiny, přestane se věnovat té části, která není zatěžována ekonomicky, samozřejmě. Naše tělo musí fungovat ekonomicky. A stejně tak je celá řada drobných zátěží všude okolo nás v různých formách fyzikální chemice, včetně třeba malých koncentrací toxických látek, které my skutečně potřebujeme život. Nebo při nejmenším zlepšují fungování našeho těla, pokud jsou podávány velice malých látek. Když jsem u toho oxidu arzenitého, tak nedávno jsem z toho okolností zjistil, že minerálka víra z náchoda, tak obsahuje velice vysoké dávky oxidu arzenitého. A to za mého dětství byla prodávána jako kojenecká. Jsou to dávky, které v Bangladeši byly asociovány s nemocí tzv. Černých nohů a s vyšším výskytem rakoviny kůže. Ale tady v Čechách se nic takového nepokází. Otázka je proč. Nicméně, já jsem se bavil s lidmi z toho náchoda, kteří říkali, že tam jsou lidi, kteří samozřejmě to pijou a jíst jim to minimálně nic negativního. Pak je tady ještě jedna možnost, kterou chci zmínit, protože ta je právě očištěná. Představte si, že ta mechanická energie bude rozdělena na skutečně nepatrné údery, které vlastně budou neustále až vyčít. Jako když do vás uší molekuly vzduchu, tak tam určitě nikdo s normálním se zdravým rozumem nepředpokládá, že by na vás jakýkoliv účinek, ať už negativní nebo pozitivní. Prostě je to mechanická síla, se kterou to tělo nějak počítá. Už při svém vzduchu. Ale přesto existuje koncept, který se bude LNT, lineární spolutrenost, který tvrdí, že třeba radiace a nebo toxické látky vám škodí v jakémkoliv sebe menší množství. To znamená, existují takový, řekněme, novinářské slovy, které říkají, že tricium z pokusů nebo tricium ze pokusů upaluje jaderný bomb, každý den vyvolá 6 hodin případně alkoholu. Jak se k tomu jako propočet? Těm nepatrným dávkám z ním jsou všichni exponováni. No tak prostě vysoký dávek, kdo vypočtou, jak to bylo být nízký, vynásobí 8 miliardami a 365 dny a držou nějakému číslu. Ale když si to vezmete v analogii toho mechanického poškozování našeho těla a toho působení skutečně nepatrným, dávek jakéhokoliv chemického nebo fyzikálního stresu, tak to vůbec nedává smysl, protože naše tělo samo o sobě generuje obrovské množství metabolitů, látek, které ho poškozují. A přesto tady jsme desítky let. To naše tělo zkrátka počítá s nějakou úrovní zátěží. A většina koncentrací toxinů, radiace, která je v našem okolí,
tak je mnohonásobně nižší, nebo vyvolává mnohonásobně nižší poškození, ono možná nižší poškození, než které si to naše tělo přivozuje samo, si nalícháte každý den kyslík. A určité malé procento toho kyslíku se přeměňuje na tzv. Modré radikály, které poškozují všechno na tom našeho těla, včetně na tu nejvýznamnější zdroj mutací DNA. A přesto nepovažujeme dýchání za rakovinu krvní mozku. Teď se vrátím ještě k té nelineárně. Jak je to vlastně možné, že ty dávky jo, nějakého nebo nějaký podnět, který je ve vysoké dávce negativní, tak v nízké dávce může být dokonce pozitivní. Je zatím právě adaptace. Naše tělo se má tendenci pořád něčemu přizpůsobit. Pokud je to přizpůsobení pozvolné, skutečně můžeme dojít až do dnu, kdy jsme sehnali něco, co normálně by nebylo možné. Tady v tom případě teda třeba ve klasické případy jednak toho ledového plávání a jednak třeba stírání extrémně těžký tyčinek. Na první dobu by tohle určitě nezvede, ale kdybych měl do genetiku a třeba 10 let trénoval, tak je možný, že to asi je olympijské reformát, na tohle bych nezvede, ale nic. A to je princip adaptace. Když se podíváme, jak teda vzniká ta zelená přírodní prostor, představte si, že teda aplikujete poškození na náš organismus. I se to menší zátěž, toho řekněme, že to bude radiace, tak vystavujete teda svoje tělo nějaké radiaci, nějakému vyvolujícímu záření a úměrně s tím, jak se zvyšuje ta dávka radiace, tak se ve vaší DNA objeví mutace, poškození se zvětšuje. Jenže zároveň náš organismus dokáže zareagovat. On má obrovský mohutné opravné mechanizmy. A ty mechanizmy se taky dokážou regulovat. To znamená, při vyšší zátěži se adaptujete, zesílíte ty obranné mechanizmy a typicky je zesílíte tak, aby tak trochu předcházeli dalšího poškození. To znamená, jakmile se zvýší množství mutací, tak se setnou ty obranné mechanizmy, předcházejí to. Vlastně pokud tyhle dva efekty sečteme, tak skutečně se objeví moment, kdy člověk vystavený mírné zátěži je na tom vlastně více ohledech lépe, než člověk, který není vystavený třeba. Vy jste klasický příklad s novou sáře. Prostě když to mnoho nehybete, tak je na tom už než ta noha, která pravděna není. To dává smysl, ale ono to takhle je úplně všechno. Tak, teď je otázka. Jestli to, co jsem vám tady právě popsal, je jenom toxikologická hříčka, fyziologická hříčka, alebo jestli je to něco, co skutečně potřebujeme a co je vlastně vůbec zdravé, jestli to náhodou v dlouhodobém horizontu není nějaký velký problém, který by nám poškodí. A odpovědí získáme, pokud se podíváme na to, co vlastně naší populaci nejvíc trápí, řekněme západní konzumní populaci, na co lidi nejvíc umírají, jak nejvíc slonu. Jsou to tzv. Civilizační choroby. Tomu se někdy říká, aby zase nesouhlas. Jako typické civilizační choroby jsou považovány choroby stáří, ale jsou to choroby, které se týkají mladých lidí. Máme strašlivě moc imunity, především alergii, nespecifický střední zánět autoimunitních chorob. Jejich prevalence, to znamená zastoupení v populaci, kde dostává rost, se dramaticky rost. Za chvilku už nebudou skoro žádné děti, které by aspoň nějakou versi rodiny. Problém jsou i choroby psychiatrické, které zase jsou více zastoupeny v té západní civilizaci, než třeba někde jinde. Jsou to především úzkosti, deprese, takzvaná hyperaktivita, různé závislosti, ale i takhle ty nespecifické problémy, se kterými si medicína moc nevědí rady, jak je migréna, bolesti, chronická forma, samozřejmě potřebová jako. No a pak to jsou ty klasické civilizační choroby, o kterých se pořád mluví, na které pořád se někdo dává peníze, které to pořád někdo straší, jako je metabolický syndrom, to znamená kombinace obezity, vysokého tlaku, vysokého cholesterolu a vysokých tuků v krvi. Potom tady inzulinové rezistence, která může přejít až do diabetu, mellitus, cukrovku, nebo cukrovku, diabetu. To jsou všechno choroby, které jsou strašlivé. Jo, ten metabolický syndrom má podle statistiku 20% lidí v Čechách, cukrovku má 10%.
20% lidí všechny. Máme milion vlastně lidí, kteří mají persikovanou cukrovku. Tady ten metabolický syndrom a diabetes typu 2 výrazně zvyšují riziko a zkracují čas, který je potřeba k tomu, aby se u lidí objevily kardiovaskulární choroby, to znamená aterosklerózu, která potom bere třeba infarktu, krvici, ale v menší míře taky třeba takzvané vaskulární nebo senilní demenci. Kardiovaskulární choroby jsou vlastně nejvýznamnější příčina úmrtí na svět, včetně nejen v Čechách, ale na celém světě, včetně Afriky. Pak jsou tady samozřejmě choroby, které si způsobujeme označené výsami, takzvaná chronická obstruktivní plicní nemoc, což je typická nemoc kuřáků, které taky velká část jíteře se nedopracují k a alkoholové poškození jater. A v neposlední řadě nádorové choroby, které sice postihují úplně všechny mohutnější organismy, jo, včetně jaderné kuřáky, ale v té civilizované společnosti jsou ještě mnohem běžnější, než by se čekalo, jsou třeba mezi národy přírodní. Typicky především některé jsou zcela jednoznačně asociovány právě třeba s obezitou, nedostatkem pohybu, a ne konzumací alkoholu, třeba k jiné přesunu. Tyhle nemoci už taky říká nemoci z nesouladu, protože vzniká nejenom proto, že neumíráme na infekční choroby, jak se často opět, ale protože my zkrátka žijeme jiný život, než na jaký a naše těla jsou na programu. Uvědomte si, že máme za sebou miliony let evoluce, nebo pravda říkat, že jsme byli zvoření, ale to je tak, ten koncept je stejný. A naše těla prostě vznikla v nějakém prostředí. A teďka vlastně my jsme zhruba od 60. let prostředí úplně změnili. Skoro všechno je úplně jiné. Takže nám některý přirozený zátěž, co se asi nevnímáme, že některý přirozený zátěž, na který je náš organismus dokonale adaptován, nám chybí. A některý zátěže naopak přibyly, ten organismus ani adaptovaný. A vůbec se něco s ním. Takže my v tuto chvíli máme především nedostatek pohybu, menší míře spánku, vlákniny, kontaktu s hepatogenními mikroorganismy a čím dál tím častěji i nějakého zdravého sociálního kontaktu, protože lidi se od sebe mají tendenci docela výrazně izolovat a tenhle trend narůstá v poslední době hodně výrazně. A naopak máme nadbytek příliš vyživného jídla, to je něco, s čím se prostě náš organismus v minulosti nesetkává, a když tak jenom občas, to rozhodně ne pořád. A evidentně potom našemu organismu dlouhodobé organismu neposouvá. Psycho stresu ve smyslu psychické smyslu. Kouře, jak cigaretka, která se především z dopravy, o tom bude ještě povídat, alkoholu samozřejmě a pak obecně mikročástice. Jinak tím myslím mikročástice v kouři, ale jedna, a to je zajímavá a zase hodně rychle narůstající záležitost, která takové teď se začíná zkoumat. Což je škoda, protože jsou tady s tím mikročástice s námi už docela dlouho a to vypadá, že to je čím dál to víc. Myslím tím třeba na mikročástice, ale různé nanočástice, které se začaly používat v medicíně, no, třeba mnohovládná kružka. A my vlastně pořádně nevíme, jestli to něco bude dělat. Proč by nám vlastně tady na té nesouladu měl ublížit světě? No. Jak jsem říkal, naše těla jsou nějakým způsobem optimalizovány. A došlo u nich k vyrovnání, vyvážení procesů. Jednak na jedné straně zákonů, které mají za úkol udržovat náš organismus v nějakých nepříznivých podmínkách. Zatím nechci až na molekulární úroveň, že jsem nevěděl, jste tady všichni biochemici, když je vás tady hodně, tak a to mění nějaký konstituční faktory. Ale obecně je to, že naše tělo má velkou schopnost odolávat třeba toxiny, odolávat oxidační stres, opravovat všechny poškozené molekuly, proteiny, DNA, to všechno je přirozenou součástí jeho funkce. Že prostě pořád všechno opravuje, pořád všechno udržuje a pořád si nějakým způsobem posiluje, že to poškození nabylo na intenzitu. A tyhle procesy především se zapínají v situaci, kdy naše tělo nemá dostatek energie. Kdy teda ví, že je potřeba to tělo jenom držet do doby, než už utrhne. No a pak jsou to energeticky náročné procesy, které typicky to naše tělo spíná pouze v době, kdy má energie dostatek. To znamená dostatečný příjem, ne tak vysoký. Tyhle
procesy, které stojí hodně energie, tak jsou třeba růst, telesný růst, ojení ranu, alebo silný průkop. Lidi, kteří jsou nějakým způsobem zanedbaní, mají nedostatek energie, to znamená nedostatek jídla, jsou přepracovaní, tak většinou se to projevuje tak, že se jim zhorší tuny a současně nemocní. Vždycky třeba v Africe, tam kde lidi hladoví, tak tam většina lidí nezačne přímo na ten hlad, ale na infekční chorobě, který tam samozřejmě budou mnohem líp právě, protože ty lidé mají oslabenou imunitu. Stejně tak vlastně ještě před 200 lety měříme lidi o několik desítek centimetrů méně, než měříme my teďka, protože prostě měli méně hlad. Takže tak populace byly zmenšené. Jo, ještě, ještě nedávno se všichni smáli Japoncům, jak jsou malí, ale oni jsou teďka úplně stejně velký jako my, protože zkrátka začali jíst maso. Jo. Ale když se s nimi potkali první Evropani, tak jim přišli malí. Ale teď už to tak není, teď už jsou stejně vysoký. Problém je, že v konzumní společnosti, zhruba o těch 60 let dál, tak vlastně došlo k nerovnováze. Jak jsem říkal, vznikl tam ten nesoulad. A ten nesoulad měl jeden zásadní dopad. A to, že ty energeticky náročné procesy se staly mnohem aktivnějšími, než by bylo potřeba. A ty energeticky a ty záchovné procesy, které se většinou studují právě v stresových situacích, tak jsou naopak utlumeny. Takže jedna strana těch vah převáží. A když si to převedeme na aktivitu transkripčních faktorů, nějakých signálních molekul, to samozřejmě nemusíte vědět, jenom je to pro ty lidi, kteří se o to zajímají, věděli by, co, jak se to jmenuje, tak je to skutečně o tom, že ty signalizační dráhy v našich buňkách, tak zkrátka jedny jsou posíleny, jedny jsou oslabeny, ještě navzájem, oni se navzájem inhibují. Jo. A v tom případě vznikla, dá se říct, nerovnováha, že? Rovnováha v našem těle nenastává, ale vznikl jakýsi nesoulad právě. A my se vlastně nacházíme ve stavu, který je mimo homeostázu a ten vyvolává ty civilizační choroby. No a taková nejrozumější možnost, jak vlastně se zpátky do té homeostázy vrátit, poslat ty naše signální dráhy zpátky do stavu, kdy ta jejich signalizační aktivita bude vyvážena a nebudou nám zbytečně způsobovat civilizační choroby, které jsou nejenom teda příčinou 90% všech úmrtí v Čechách, ale jsou hlavně příčinou snížené kvality života, to je to podstatné. Tak my musíme ten systém, ten náš organismus začít šídit. Je asi hloupost, abychom se vraceli na stromy. Ale my ho prostě musíme nějakým zdravým, rozumným způsobem ošít. Tak, aby jsme si my zachovali ten náš komfort, tu naši civilizovanost. Ale to naše tělo zároveň bylo schopné dlouhodobě prosperovat. Já teďka teda projdu některé z těch 59 už mluvím hodinu. Ne, půl hodiny, dobrý, já jsem se lakl. Tak to je tak akorát. Já teďka projdu vlastně některé z těch praktických aspektů, které nám říkají, proč vlastně některé věci jsou zdravé. A začnu pohybem, což je vlastně vůbec nejlepší metoda hormézku, která je taky dokumentovaná, co se týče různých epidemiologických, klinických studií. A ukázalo se, že lidi, kteří rozumně, zdravě, rekreačně sportují, netýká se to, pozor, jo, teď jenom chci říct, netýká se to vždycky vrcholových sportovců, protože tamto často ten pohyb jde za nějakou hranu, která už je rozumná, zdravá, bývá jednostranný, takže u nich to nemusí být vždycky pravda. A pak to taky nemusí být pravda u lidí, kteří jednou týdně strašně zasportují, třeba typicky fotbalisti víkendoví. A pak zase celý týden nic nedělají. Tam často skutečně platí to řečení, nebo to rčení, sportem ku trvalé invaliditě. Ale pokud člověk sportuje rozumně, pravidelně, soustavně a nějak jako všeobecně, aby skutečně rozvíjel to tělo ve všech směrech, tak se skutečně ukázalo, že ti lidé, kteří se pravidelně hýbou, tak mají o 2 až 6 let delší život. Ale co je podstatné, tak oni mají mnohem delší život ve zdraví, to znamená, oni mnohem déle jsou zdraví, předtím, než teda u nich samozřejmě nastoupí nějaké ty chronické choroby, než umřou. Takže ta kvalita života je celkově vyšší. Jo. Sport je nejlepší známá prevence civilizačních chorob. A kromě toho, že třeba chrání proti obezitě nebo cukrovce, což je asi takový celkem logický, tak je to i metoda, která odstraňuje psychický stres
Dokonce se ukázalo, že dokonale léčí úzkosti a deprese, pokud je to možné. Jo. U kluků zvyšuje kvalitu sperky, i když existovaly studie, které tvrdili, že to tak není, tak pokud se na to skutečně zaměřili a v tuhle dobu je kvalita spermí veliký problém, tak ten sport skutečně má sílu tohleto nějakým způsobem zlepšit. Zatímco třeba obezita to zhoršuje. Co je zajímavé, tak ačkoliv to vypadá, že to spolu nemůže souviset, tak lidé, kteří se dostatečně hýbou, tak mají i nižší riziko nádorových chorob. Především těch nádorů, které jsou právě asociovány s tím naším civilizačním stylem, to znamená hlavně rakovina prsu, rakovina tlustého střeva. A když už tou chorobou onemocní, tak mají mnohem vyšší šanci, že to přežijou, že zvládnou péčbu a tak dále a tak dále. Jo? A že to prostě dobře dopadne. No a úplně to, co člověk pocítí téměř okamžitě, je samozřejmě ten vliv na pohybový aparát. I když by to logicky dávalo smysl, že člověk, který se hýbe, tak si ten pohybový aparát opotřebuje, tak opak je pravdou. Právě protože ten náš organismus pořád se bude adaptovat, přizpůsobovat a protože bude investovat energii právě do těch částí, které jsou namáhané a ne do těch částí, které odpočívají, tak lidé, kteří se pravidelně hýbou, tak mají zdravější záda, kosti a klouby. Pouze v případě, ale samozřejmě, že ten pohyb je pravidelný a dává to nějaký smysl. A protože mám pocit, že jsem předestíral, že řeknu, jaký sport je nejlepší, tak to, co se zjistilo, je, že je jakýkoliv. No. A úplně nejlepší je kombinace nějakého silového a trvalostního sportu. Že prostě nemá člověk jenom chodit do posilovny, anebo jenom běhat. Že nejlepší je, když to nějakým způsobem kombinuje. Když už teda běhá, tak třeba běhá nějaké i ty intervaly do toho, což je teďka moderní, že vytrvalostní běžec si dá do toho několik sprintů do toho svého. A nebo naopak, když teda chodí do posilky, tak si dá občas nějakou takzvaně aerobní zátěž, aby to nakombinovalo, aby to tělo skutečně rozvíjelo noha různými směry. Tak, zase modní a moje oblíbené téma je, jak na naše tělo působí teplo nebo naopak zima. Já když jsem se začal zabývat tou hormézí a dokonce jsem vydal na to i nějakou knížku, tak v té době o tom, jestli má skutečně sauna třeba nějaký účinek na naše zdraví, nebylo známo vůbec nic. Skutečně prakticky neexistovaly na to studie. Nicméně po roce 2015 se najednou vyrojilo obrovské množství skvěle zpracovaných populačních studií, převážně z Finska, tam to dává největší smysl, a ty ukázaly, že teda kromě takových těch věcí, že sauna a nebo to plavání v ledu odbourává stres, je to vlastně docela dobrý lék na nějaký chronický únavový syndrom a zlepšuje to metabolismus, to jsou všechno věci, které si tak nějak lidi tušili, že to bude fungovat. Takže dokonce i kardiaku, který to většinou lékař zakazuje, tak výrazně zlepšuje funkci srdce a snižuje šanci, že by u nich došlo k srdečnímu infarktu. Takový paradox. Jako první, co řekne lékař kardiaku, když mu řekne, že chce do sauny, tak mu řekne, že nechodí, že to určitě dostane infarkt. Jo. Ale ukázalo se, že to není pravda, že je to naopak dobře, že to zlepšuje, to fungovat. Lidi, kteří se saunovali pravidelně v našich podmínkách, nevím, jestli to dokážeme dosáhnout. Ve Finsku znamená málo se saunovat méně než dvakrát týdně a hodně se saunovat znamená třikrát až sedmkrát týdně. Takže v našich podmínkách asi teda většina lidí, když už chodí do sauny, tak chodí jednou týdně, že jo? Říká se, že ideálně dvakrát až třikrát. Tak ty lidi, kteří se saunovali hodně, tak ve Finsku měli mnohem vyšší úmrtnost, to znamená, dožívali se vyššího věku. A zajímavé je, že byla mnohem menší šance, že by dostali, že by se u nich projevila demence, včetně obávané Alzheimerovy choroby. Takže tam skutečně jakýsi efekt, který výrazně připomíná ten sport. Samozřejmě to člověk nesmí přepálit hnedka z kraje, musí se na to postupně zvyknout a pak se tomu věnovat zase stejně u toho sportu radši pravidelně. Jo. Ale ukazuje se, že vlastně to přehřátí našeho organismu nebo naopak podchlazení našeho organismu zase naruší to homeostázu, zapne to adaptační mechanismy, zrovna přesně ty transkripční faktory, které jsem ukazoval na těch váhách, tak se právě tou saunou nebo tím ochlazováním aktivují a to je to, co přesně potřebujeme. Pak samostatná kapitola, která nejde vynechat, je jídlo. Nechci tady u toho strávit příliš mnoho času, protože co je zdravé stravování, to asi se dočtete skoro úplně všude. Jenom chci zdůraznit, proč by teda některé ty druhy stravování měly být zdravé. Právě proto,
aby váš trávicí trakt nechali odpočinout. Protože ten civilizovaný člověk je prostě zahlcen přílišnou konzumací, příliš častou konzumací, příliš velkého množství, příliš výživného jídla. A cokoliv, čím tady tu trojici neblahých vlivů, na který náš organismus není adaptován, narušíte, tak cokoliv bude vlastně zdravé a bude to vlastně představovat nějaký návrat směrem k tomu, co by ten váš organismus čekal. To znamená, taková klasická metoda, spíš experimentální na zvířatech, která prodlužuje zvířatům život až o 50%, je kalorická restrikce, to znamená, že jim dáváte jenom 3/4 jídla, než kolik by rádi snědli. Zkouší to na sobě i lidi, když to na sobě zkusí a vydrží to, tak to funguje, je to nádherný, je to mimochodem extrémně robustní metoda, jak nedostat, nebo jak výrazně snížit riziko, že někdo dostane rakovinu, ale většině lidí tohle prostě nesedí, aby jedli jenom 3/4 toho, co by rádi. Většina lidí to po nějaký době přeruší, takže se uvažuje, jak to jakoby obejít, očurat právě, aby lidi teda mohli jíst to, co jim chutná, ale přitom si právě neubližovali. Takže jednou takovou doporučenou variantou je nízkosacharidová dieta, protože cukry jsou právě tím signálem, který nám říká, že teda jako se máme dobře. Právě to jsou oni, kdo zapínají ty signální dráhy, které máme až moc aktivované. Takže ubrat sacharidy, já osobně nejsem úplně příznivcem toho vůbec nejíst sacharidy, ale výrazně ubrat sacharidy ve stravě určitě není na škodu. Pak hrozně zajímavý fenomén, jo, to zase existuje o tom celé knížky, takže tady není čas, abych to vysvětlil dopodrobna, je takzvaný předušovaný půst. Jo. A je to fenomén, který objevili výzkumníci na zvířatech náhodou. Když jim ubírali to jídlo, tak zjistili, že ty zvířata, jakmile vědějí, že prostě nebude dost jídla, tak vlastně ve chvíli, kdy jim dosypali, tak oni si to všechno sežrali a dalších 24 hodin byli po hladu. Tak zkusili, co by se stalo, kdyby jim teda jeden den dali najíst a druhý den nedali. Zjistili, že když teda tomu zvířeti dají najíst jenom obden, ale dají mu třeba dvojnásobnou porci, takže v ten den, kdy jí, tak toho jsou dvojnásobek, tak ty zvířata jsou překvapivé, když by to jako intuitivně dávalo smysl, že to bude hrozně nezdravé, tak na tom byl lépe, docela to připomínalo tu kalorickou restrikci. Zase zkouší se to, kde vypadá to docela dobře, funguje to, kdo chce zubnout, tak to na něm funguje mnohem lépe, než když by vlastně si jenom ubral každý den nějakou tu dávku jídla. Zase má to spoustu pozitivních účinků, ale zdaleka to není pro každého. Říká se, že ten největší zastánce Matt Matson, který právě nejvíc v literatuře vědecké propaguje ten přerušovaný půst, takže jeden den jí a druhý den nejí. Takže ten den, kdy teda jako si dává to svoje první jídlo, tak neobědvat, protože je schopný vás vidličkou píchnout. Kdybyste mu náhodou se jako přiblížili k té jeho porci, tak jste takový vynervovaný, aby náhodou na ní zbylo. Takže taky je to jenom pro někoho. No a pak to takový nejschůdnější, co doporučují lékaři z Harvardu, je sníst každý den 5 porcí ovoce a zeleniny. Proč? Protože to je jídlo, které především nařídí tu koncentrovanou supervýživnou stravu, kterou jinak chcete. A tím, jak to nařídí, tak prostě se to všechno střevává pomalej, teplnější, prostě sníte toho míň. Vaše střevní bakterie, které to mají potom za úkol ty zbytky zpracovat, tak dostanou spoustu vlákniny, která je taková obtížně pro ně stravitelná, i pro ně je obtížně stravitelná. Jo, a nedostanou ty zbytky toho koncentrovaného jídla. Takže se vám v tlustém střevě potom nemnoží agresivní bakterie, které by vám vyvolaly v těle chronický zánik. Ale ty hodné bakterie, které naopak vyrábí metabolity, které vám ve všech ohledech pomáhají. Že proto se říká, že by člověk sníst každý den těch 5 porcí. Ta porce není velká, porce je třeba 1 jabka nebo 100 gramů salátu. A že tím vlastně jakoby ten svůj organismus přirozeně vrací někam k tomu chudšímu, stromnějšímu jídlu, na který je zvyklý. Spíš jako zajímavost dávám to, že třeba čaj, káva nebo koření se ukázalo, že našemu tělu taky prospívají právě proto, že ho nějakým způsobem vyvádí z homeostázy, nutí ho adaptovat se. Je to, že jo, nebudem si nalhávat, kofein je toxin, který ty rostliny produkují proto, aby odehnali mnohožravce. Jo. Takže my se vlastně dobrovolně intoxikujeme a tahle intoxikace zase stimuluje v našem těle nějaké procesy ochrany adaptační, které by jinak tlumené. A ukázalo se, že lidé, kteří konzumují pravidelně kávu a zelený čaj, tak zase dožívají se vyššího věku, mají méně i nižší riziko rakoviny, menší riziko kardiovaskulárních chorob.
Takže to skutečně funguje zase jako meze. A poslední moje téma, co se týče vegetariánství a veganství, tak to jsou věci, které fungují, ale pouze pokud jsou prováděny racionálně. Jo. Je celá řada veganů a vegetariánů, kteří prostě nejsou zdraví, jsou obézní a jsou oni zdravější než lidi, kteří jedí maso, protože to není o tom masu. Je to o tom, aby ta výživa byla vyvážena, aby byla takzvaně racionální, aby splňovala nějaké z těch podmínek, třeba kromatu, to vysoké zastoupení ovoce a zeleniny, a aby vlastně byla vyvážena a není to jenom o tom, jestli tam bude nebo nebude maso. Jo? Protože mimochodem, to je zajímavé, teď jsem si vzpomněl, že to se mám ještě chtěl říct. Teď nedávno vyšel článek, hrozně zajímavý, že teda ukazoval to, co je známo už delší dobu, že červené maso a masné výrobky zvyšují riziko vzniku rakoviny tlustého střeva, zatímco pravidelná konzumace rybího masa to riziko vzniku rakoviny tlustého střeva snižuje. Ale když už ty lidi jedí to červené maso a jedí poměrně hodně zeleniny, tak to riziko zase vlastně tím vynulují. Takže když jíte hodně párků a hodně řízků a nejíte k tomu žádnou zeleninu, je to špatně, když tomu jíte hodně zeleniny, tak to tím z větší části vlastně ten negativní účinek anulujete, vykoupíte ho. Takže to je jeden z další důvod, proč vlastně jíst to ovoce zeleniny. A souvisí to právě s tím ředěním toho obsahu ve střevě. Když už jsem u těch ryb, říkal jsem právě, že teda ryby, konzumace ryb je v zásadě protinaturová. A to i přesto, že hlavně mořské ryby jsou známy tím, že jsou plné různých kontaminantů, to znamená hlavně rtuti, nějakých PCB, polychlorovaných bifenylů, toxických látek. Takže vlastně doteďka pořád je v literatuře, v médiích taková diskuze, jsou teda ty ryby zdravé nebo nejsou. Když na jednu stranu teda to rybí maso se opakovaně v mnoha studiích ukázalo, že kdo jí ty 2-3 porce ryby týdně, tak skutečně má nižší riziko kardiovaskulární choroby. Má nižší hladiny cholesterolu, toho špatného, vyšší hladiny toho hodného cholesterolu. Má nižší riziko kolorektálního karcinomu. Tak jak tam teda to souvisí s těma kontaminantami? Jo? Tak vznikla celá řada studií, které se zaměřovaly hlavně na těhotné ženy, protože hlavně těm se nedoporučuje, aby jedly ryby. A ukázalo se, že těhotné ženy, které jedly ty 2-3 porce mořských ryb týdně, tak jejich novorozenci měli méně vývojových vad, méně malformací, měli celkově lepší metabolické zdraví, měli třeba menší tendenci být obézní a dokonce se u nich méně objevovala porucha pozornosti, takzvaná hyperaktivita, jo, říká se to, myslím, že ADHD. Jo. Co je zajímavé, tady jsem si nechal graf a teď nechci vás jako úplně balamutit, ale když se podíváte, tohle je ta J-křivka, kterou jsem ukazoval, ta nelineárka. Je to vztah mezi obsahem rtuti v krvi žen, které jedly ryby v těhotenství a pravděpodobností, že jejich děti mají ADHD. A ukázalo se, že ty ženy, které měly nízké, ale nenulové koncentrace rtuti, tak tam to riziko toho ADHD bylo malinko nižší než u těch, které měly ty obsahy rtuti nízké. A tady ty čárky dole, tak to jsou jednotlivé subjekty, které byly v tom experimentu. Takže vidíte, že ta takzvaná inverzní závislost mezi koncentrací rtuti a tou pravděpodobností, že ty děti mají ADHD, tak je tam skutečně statisticky silně podpořena. Pak samozřejmě ty extrémní koncentrace rtuti, které se týkaly několika málo jedinců, kteří zřejmě měli problém s detoxikací rtuti. Jo, to tak může být, prostě vám chybí nějaké detoxikační enzymy. Tak tam už je to jednoznačné. Tam už to prostě poškodilo a nikdo nepochybuje o tom, že vysoké dávky rtuti jsou toxické. Ale ty nízké dávky rtuti při nejmenším nemusí být takový problém, jak si někteří lidé myslí. Protože zkrátka naše tělo se dokáže zrovna těžkých kovů docela dobře zbavit, protože to je věc, která nás provází už po miliony let. Jo, funguje i kapr, ano. Takže i normální kapr krmený kukuřicí, který ho koupíte v Čechách z rybníka, tak vlastně funguje tak, že snižuje hladiny cholesterolu, snižuje hladiny celkových lipidů, zvyšuje hladiny HDL cholesterolu. Ještě lepší je patentovaný třeboňský omega-3 kapr, který je krmený nějakými řasami. Na to vyšla studie v časopise Physiological Research Fyziologického ústavu Akademie věd, která teda porovnávala normálního kapra a tady toho omega-3 kapra, což je teda patent,
Jihočeské univerzity a ukázalo se, že ten omega-3 kapr je ještě lepší, kdo by to byl řekl, a ten normální kapr ale je taky dobrý, takže nemusí to být jenom mořské ryby, i ten kapr je vlastně zdravý, i když taky určitě obsahuje nějakou tu rtuť, že? Nebo pesticidy spolu. Pak další věc, která se týká, která je samozřejmě kontroverzní, jako všechno, co se týká hromezy a týká se to Silvestra, je, jestli je teda alkohol zdravý, anebo nezdravý a jak moc. Takže vyšší konzumace alkoholu je vždycky nezdravá, jednoznačná souvislost jednak s alkoholovým poškozením jater, jednak samozřejmě se závislostí na alkoholu a u holek s karcinomem prsu, tam je to dost jednoznačné, ale strašně moc desítky různých studií na stovkách tisíc různých lidí ukázalo, že jedna z lidé, kteří pijou jednu skleničku denně, jsou na tom zdravotně lépe, než lidé, kteří jsou úplně abstinenti. Jo, i tady ta věc byla jako napadána často, ale i v takzvaně prospektivních studiích, tedy studiích, které nejprve zjistily, jak na tom lidi jsou, a pak teprve sledovali jejich zdraví, tak se ukázalo, že skutečně ti, kteří pili v průměru jednu nebo méně skleničky denně alkoholu, tak na tom byli především, co se týče kardiovaskulárního zdraví, zdraví srdce, lépe než lidé, kteří nepili vůbec. Vůbec není jasný, proč. Jo, jestli je to efekt na psychiku, že ten alkohol uvolňuje člověka, odbourává svaz, nebo je to proto, že z toho alkoholu vznikají aldehydy, ty zase aktivují ty obranné mechanismy vašeho těla, detoxikační, a ty potom vlastně detoxikují i ty toxiny, které přišly do vašeho těla z jiných důvodů, nebo oxidační stres. Není to jasné, ale vychází to opravdu jednoznačně. Ta jedna sklenička odpovídá jedné běžné sklenici, kterou lidi konzumují, to znamená jednomu pivu, jednom půl litru piva, dvojice vína, anebo jednomu panáku alkoholu, s tím, že ten efekt by měl být spíš takhle. S tím, že funguje to jenom, když ti lidi to pijou jeden, skutečně jeden denně občas, a ne když jednou za týden si dají těch sklenic sedm. Tak tam to nefunguje. Není to tak, že byste si to nahnali dopředu, do zásoby. Jako. Jo, to potom právě už je zase jenom čistě negativní. Je to jenom ten francouzský styl, ne český. To znamená to opravdu velmi mírné, ale pravidelné popíjení. Zajímavou kapitolou jsou pesticidy, kterých je všude spousta. Pořád čím dál tím více o nich mluví, jak jsou škodlivé a jak vlastně ubližují a vyplávají nemoci. Nebudu tvrdit, že u pesticidů byla zaznamenána hormeze, že by nízké dávky pesticidů někomu pomáhaly. U rostlin to teda popsáno bylo, že nízké dávky pesticidů jako prospívají, jo, že to zase stimuluje nějaký enzymy a tak. Ale u lidí to známo není a nebudu tvrdit, že by to bylo dobře. Ale souvisí to s těmi dalšími metodami hormezy. Vyšší expozice pesticidů. Ukázalo se, že lidé, kteří jsou více vystaveni pesticidům, tak mají vyšší riziko, že se u nich objeví cukrovka. Ale pouze v případě, že byli obézní. Pokud nebyli obézní, tak vlastně nebyl žádný vztah mezi expozicí pesticidů a tím, jestli se u nich objevila cukrovka. I hubení lidi můžou mít cukrovku, ale většinou později, než ty obézní. Jo. To samé platí pro aterosklerózu, která je prostě zásadní chorobou naší populace, především české. Jo. Lidé, kteří byli víc vystaveni pesticidům, měli vyšší riziko, že se u nich objeví ateroskleróza. Ale jenom pokud byli obézní. To znamená, obézní člověk nevystavený pesticidům měl takovouhle šanci, že se u něj vyvine ateroskleróza. Obézní člověk, který byl vystaven pesticidům, takovouhle. Ale ti lidé, kteří nebyli obézní, tak ta ateroskleróza, když se projevila, tak tam nebyla žádná zřejmá souvislost s pesticidy. Další zajímavost je, že lidé, kteří, to bylo v Americe, lidé, kteří byli více celoživotně vystaveni pesticidům, měli větší šanci, že se u nich objeví příznaky deprese. Ale jenom v případě, že žili takzvaně sedavým způsobem života. Pokud měli dostatek pohybu, nějak rekreačně sportovali, tak tam zase žádný takovýhle vztah pozorován nebyl. Jo. Může to souviset s tím, že když měřili hladiny pesticidů u lidí, tak zjistili, že vyšší hladiny v krvi, všichni je tam máme samozřejmě, všichni tam máme až dost těch kontaminantů, ale vyšší hladiny mají lidé obézní, protože přece jenom mají někdy skladovat. Jo. A nižší hladiny naopak je mají lidé výrazně fyzicky aktivní. To znamená evidentně, ty detoxikační mechanismy, které se spouští tou hormezí, tím zatěžováním přiměřeným našeho těla,
tak evidentně dokážou i zvýšit naši schopnost vypořádávat se s toxickými látkami, včetně těch pesticidů, které nám jinak skutečně můžou ublížit. Takže ano, žijeme v době jedové, ano, musíme si na ty jedy dávat pozor, ale pokud dodržujete nebo věnujete se nějaké té hormezi nebo nějakým způsobem se snažíte dostat to vaše tělo do toho stavu, ve kterém by správně mělo být, tak se těch toxinů, těch různých nepříznivých vnějších podnětů můžete bát méně než ty lidi, kteří vlastně od začátku jakoby pro svoje zdraví nic moc nedělají. Jo. To byla docela příznivá zpráva. Naopak nepříznivá zpráva je, jak je to s kouřem. Tak nebudu říkat, že kouření škodí zdraví, to je jasné. To prostě tak je. Zvyšuje riziko nejenom rakoviny plic, ale v podstatě všech druhů rakoviny. Všechny typy rakoviny, které známe, tak jsou pravděpodobnější kuřáků. Plus samozřejmě je tam mnohem vyšší riziko kardiovaskulárních chorob a mnoha dalších chorob. Ale i když nekouříte, tak pořád vám může ubližovat kouř, a to kouř, který je vlastně všude kolem nás. To znamená, jednak je to kouř z třeba spalování pevných paliv v domech, ale co se ukazuje v poslední době, tak ten úplně nejnebezpečnější fenomén je kouř z dieselových motorů. A bohužel se ukazuje, že úplně nejnebezpečnější je dieselový kouř, který prošel přes katalyzátor. Není úplně jasné, proč. Jo. Je to prostě zase byla snaha nějakým způsobem, aby jsme si pomohli. Ale evidentně tam prostě vystal ještě nějaký problém, který nejsme schopni zatím podchytit, proč to tak je, jak vytvořit nový typ katalyzátoru, který by skutečně snížil toxicitu toho kouře a ne naopak zvýšil. Ale pravda je, že mezi lety 1900, tady mám grafík vpravo, červeně je výskyt nebo prevalence astmatu u dětí. Je to v přepočtu na 100 000 osob. V tuhle chvíli je 10% dětí v naší republice, 10% dětí v naší republice má astma. Což je opravdu hodně a je to věc, která tady dřív nebyla. Jo. A je tam velice dobrá korelace, když to tak nevypadá, se spotřebou nafty. Jo. Ono ještě na začátku 90. let byla spotřeba nafty v Čechách poměrně nízká. Pak zhruba do roku 2008 úplně vystřelovala o několika násobek. A od té doby, já jsem bral jenom do roku 2009, protože na to jsou nejlepší grafy, od té doby se to skoro nemění. Jak ta prevalence astmatu, která se pořád drží okolo 10%, tak vlastně ta spotřeba té nafty, která vlastně od té doby jenom malinko vzrostla. A zrovna v té době teda se šířily hodně i ty vozidla s tím katalyzátorem. Pro porovnání jsem tam dal spotřebu cigaret a spotřebu benzínu, zeleně a šedě, abyste viděli, že tam vlastně k žádnému nárůstu nedošlo, takže to astma my jsme tím úplně vysvětlit neměli. Jo. Zdá se, že ten problém je v tom, že ty částice, které se nacházejí v kouři, tak náš imunitní systém si je splete s bakteriemi a viry, začne na ně útočit a vlastně senzitizuje se třeba k nějakým alergiím. Oni vlastně fungují jako takovej spoluspouštěč. Jo. Vy ve skutečnosti nejste alergický na pyl třeba. Vy jste alergický na pyl, na kterém jsou navázané částice kouře. Jo. A nebo jste alergický na pyl jenom, když zároveň jste exponovaný tím částicím toho kouře. To bylo opakovaně prokázáno experimentálně na myškách nebo na buňkách. Že když jim vstřiknete nějaký alergen na jivým, takzvaný imunitně na jivým myším, tak u nich se vyvine normální protilátková imunita. Když jim ten alergen smícháte s takzvaným kondenzátem z kouře, z pyrýzů, tak se vyvine alergická reakce. Jo, je tam prostě nějaká interakce, která vede k synergii. A to je bohužel věc, kterou v tuhle chvíli nedokážeme odstranit. Jo. A chtěl jsem na to upozornit, protože ne všechny toxiny můžou být v malých koncentracích, i v malých koncentracích prospěšné. Tohle je skutečně problém a tento problém by měl zaznout častěji, když se bavíme o dekarbonizaci, protože to není jenom o tom, že nějaké zaoceánské lodě mají stejné emise jako všechny dízly v celém městě. Je to o tom, že ty zaoceánské lodě tím samozřejmě neotráví tu městskou populaci dětí. Nicméně, a teda než nesvádím všechno jenom na kouř, jo, vidíte, že je ještě lepší korelace než mezi teda počtem vozidel s katalyzátorem dízlových a výskytem astmatu u dětí je mezi počtem domácností připojených internetu
a počtem astmatů u dětí. Takže určitě tam bude ještě nějaká synergie zase s těmi dalšími faktory, to znamená především nedostatkem pohybu a případně nějaké té obezity. Protože u astmatu je známo, že prostě obézní lidi jim trpí častěji, má tam horší průběh, kdežto naopak, když ti lidi pravidelně sportují, tak vlastně ty příznaky toho astmatu jsou mnohem vlažnější. No a to už se dostávám k té nejkontroverznější části a už budu u konce, abyste si nemuseli, že tady budu povídat 2 hodiny. A tahle nejkontroverznější část je vlastně základním kamenem hormeze, protože nejčastější, nejznámější příklad hormeze je takzvaná radiační hormeze. Jo. A to je právě fenomén, který byl zase opakovaně zdokumentován, který ukázal, že lidé, kteří jsou vystaveni nízkým dávkám záření, tak jsou na tom zdravotně lépe než lidé, kteří vlastně, mírně zvýšeným dávkám záření, tak jsou na tom lépe než lidé, kteří jsou vlastně vystaveni skutečně jenom nějaké úplné bazální hladině, kterou tady mají lidi třeba v okolí Prahy, kde vlastně nejsou žádné horniny, které by zvyšovaly to radiační pozadí. Tenhle fenomén byl vlastně objeven už dávno, už ve 30. letech, kdy Lord Thomson, který objevil elektron, tak jeho druhý největší objev hned po elektronu bylo, že všechny lázeňské vody jsou značně radioaktivní, obsahují hodně radonu. Je to pravda i v českých lázních. Prostě nejvyšší koncentrace radonu mají Karlovy Vary a Teplice. Úplně největší koncentraci má Jáchymov, který je ale, to jsou umělé lázně, uměle vytvořené, kde voda vytéká přímo z těch uranových dolů. Jáchymov je velice úspěšně pomocí těch radonových vod léčí reumatoidní artritidu, ale většina těch lázní vlastně, kromě dalších faktorů, fungovala i na bázi protizánětlivého účinku, mírně zvýšené expozice radonu. Proč je to právě zase, jak jsem ukazoval ty křivky, to znamená poškození, zapnutí opravných systémů, počet mutací. Zkrátka lidé, kteří jsou vystaveni mírně zvýšené mutační zátěži, tak mají aktivovány víc ty opravné mechanismy a oni o tom potom opraví i ty mutace, které by normálně zůstaly nepovšimnuty, které tam běžně v naší DNA vznikají v důsledku třeba toho, jak jsem říkal, prostě nějaké malé procento veškerého kyslíku, který nadýcháme, je přeměněno na volné radikály. A ty volné radikály jsou vlastně velice významným mutagenem, který konstantně poškozuje veškerou naši DNA. A to naše tělo jí musí být schopno opravit. A ještě lépe jí schopno opravit v případě, že je vystaveno teda o něco vyšší hladině třeba té radiace. Ukázaly se takové věci, které by normálně nepřišly na mysl, ale přišli s tím sami Japonci, že lidé, kteří byli vystaveni ne té extrémní, ale nějaké střední dávce záření po výbuchu atomové bomby u Hirošimy a Nagasaki, takže lidé měli mnohem menší riziko, že se u nich objeví rakovina, než lidé z okolních vesnic, kteří vůbec nebyli zasaženi žádnou radiací, ani z toho záblesku, ani ze spadu. Zase je to dokumentováno několika desítkami studií od samotných Japonců a plus potom teda i od dalších lidí. Jo. V Americe zase zdokumentovali velice dobře, že lidé vystavení radioaktivnímu spadu, který zůstal v Nevadě a v Coloradu po výbuších těch zkušebních atomových bomb, protože oni dělali atmosférické výbuchy v poušti, tak zase měli nižší riziko rakoviny plic, významnější riziko rakoviny plic, než lidé, kteří žili v sociálně srovnatelných podmínkách, ale byli proti větru od těch míst, kde se prováděly ty výbuchy. Takže tady v tom případě je to vlastně, vím, že pro spoustu lidí je to jako obtížně akceptovatelné, ale je to pořád ten samý fenomén, jako s tím skokem z 20. patra, anebo s tím, že chodíte. Prostě když ta zátěž je mírná, tak vy tím vlastně to tělo nějak přeměřeně stimulujete, ono se přizpůsobí a může na tom být lépe, než když ta zátěž je nulová. Takže malé množství radiace nemusí mít přinejmenším vůbec žádný negativní účinek. Skutečně se s ním dokážeme velice dobře vyrovnat. A říkám to proto, že teď se hodně diskutuje o tom, co s energetikou a spousta lidí se pořád strašně moc bojí jaderných elektráren. Což je věc, kterou třeba zrovna Japonci hrozně moc řeší, protože oni mají hrozně moc jaderných elektráren a o tom je asi říkal Vítek. A vím, že tam je prostě trauma z Fukushimy. Že víte, že
ve Fukušimě došlo k jaderné katastrofě, která ve skutečnosti měla jen strašně málo přímých obětí, ale několik tisíc nepřímých obětí, několik tisíc lidí zemřelo během evakuace. A posléze se ukázalo, že vůbec nikdo nezemřel na nemoc ozáření, anebo že mezi těmi lidmi, kteří byli vystaveni té radiaci po té havárii elektrárny Fukushima, tak není ani trochu zvýšené riziko, že by u nich byla, nebo ani trochu zvýšené riziko rakoviny. Takže ti lidé zemřeli skutečně pouze v důsledku toho chaosu při evakuaci toho okolí té elektrárny a nikoli v důsledku radiace. Takže ti Japonci sami říkají, prostě buďte rozumní, ta jaderná energetika je skutečně jako zajímavá cesta do budoucna, jenom ji musíme odstranit takový ten strach, který z větší části iracionální. Samozřejmě nikdo nespochybňuje dopad těch velmi vysokých akutních dávek záření. Tak, to samé, to už opravdu končím, se týká takzvaného elektrosmogu, zase jsou lidi, kteří tvrdí, že když budete hodně telefonovat z mobilu, tak dostanete rakovinu mozku, ukázalo se, že ne. A dokonce některé studie ukázaly, že máte mírně nižší riziko, že se u vás objeví třeba glioblastom, což je nádor mozku, pokud se vystaví větší dávka podle toho elektromagnetického záření, protože zase skrze proces hormeze ono nějakým způsobem narušuje homeostázu a zvyšuje ten systém těch opravných mechanismů. A poslední takový závažný zjevení, já jsem tady říkal o spoustě různých metod hormeze, o tom, co je dobře, co je špatně. Samozřejmě každá z nich malinko zvyšuje nebo snižuje pravděpodobnost, že budete trpět nějakými chronickými chorobami nebo civilizačními chorobami. A proto už vlastně v Americe zkoušeli, co se stane, když ti lidi dodržují nebo nedodržují více tady těch různých doporučení, přikázání. A vybrali si 5 takových hlavních parametrů, to znamená, jestli lidi nekouřili, jestli se hýbali v průměru 30 minut denně, jestli nebyli obézní, jestli jedli takzvaně zdravě, a jestli konzumovali tu jednu skleničku denně v průměru. A ukázalo se, že ty efekty se skutečně sčítaly a násobily a že ti lidé, kteří dodržovali všechny tyhle pravidla, tak žili až o desetiletí déle než ti lidé, kteří nedodržovali žádné to pravidlo. A tady se ještě chci vrátit k suplementům. Bylo zajímavé, že ti lidé, kteří čím méně ti lidé dodržovali tady ta pravidla, tím více zobali vitaminů v tabletkách. Tam byla úplně nádherná korelace. A evidentně to nemělo na jejich zdraví vůbec žádný vliv. Takže děkuji za pozornost. Doufám, že se vám to líbilo, že to nebylo všecko buď to moc kontroverzní, nebo všecko moc staré. A rád s vámi budu teďka diskutovat, pokud ještě na to budete mít sílu. A kdybyste si vzpomněli na něco později, nebo jste ode mě chtěli nějaké zdrojové články, protože já mám ty články postahované, tak abyste si to třeba nemuseli hledat, jestli jsem vás tady celou dobu nehodil za nos, tak mi napište, já bych vám přeposlal to, co by vás zajímalo. Tak. Děkuji za zajímavou přednášku, otvírám diskuzi. Takže pokud má někdo nějaké dotazy, tak si myslím. A můžete trošku rozvíct to maso, to je asi největší kontroverze, co se týče výživy. Co se týče těch, budeme se bavit o těch epidemiologických studiích, kde skutečně, jo, že to není jenom mluvínka, ale skutečně to zkoušeli na těch lidech. Jo. Takže tam skutečně to funguje tak, že oproti nějakému populačnímu průměru, lidi, kteří konzumují hodně toho takzvaně červeného masa, a ještě víc lidí, kteří konzumují hodně masných výrobků, to znamená paštiky, uzeniny, konzervy a tak dále, tak mají skutečně vyšší riziko, že se u nich objeví rakovina tlustého střeva. A to riziko stoupá s tou dávkou, kolik toho snídí. To je to velice jednoznačné. Lidé, kteří jedí to takzvané dobré kuřecí maso, tam žádný efekt pozorován nebyl. A lidé, kteří skutečně dodržují to, že jedí ty 2 až 3 ryby týdně, ne celé ryby, ale teda 2 až 3 porce ryby týdně, tak tam je skutečně statisticky významný nižší riziko konkrétně té rakoviny tlustého střeva. Ale to samé platí třeba pro ty kardiovaskulární choroby, hladiny, cholesterol a tak dále. Proč to tak je? Těch mechanismů bude několik. Jednak je to složení tuku, to určitě mít vliv bude, ale to je právě ta kontroverze. Jo, když to zkoušeli, co se stane, když bude jíst jenom sálo, anebo když bude jíst jenom omega-3 olej, tak to zase tak dobře nevychází.
Ale když se vezme to maso jako komplex, znamená tučná ryba versus prorosté červené maso, tak to vychází hrozně pěkně, tam žádná kontroverze není. U toho červeného masa to vypadá, že by to mohl být hem, že ten karcinogen je hem. A zajímavý je, že teďka teda vznikají náhražky masa, čistě rostlinné, jsou to nějaký ty next burgery, next meat, jo. A sranda je, že tam vlastně tu texturu nebo tu chuť toho pravého masa oni dodávají právě tím, že tam přidávají hem. Takže oni vlastně veškerý zdravotní benefity tím anulujou, jo. Že oni tam přidají, že čistě sice rostlinný hem z lekhemoglobínu, jo, ale pořád hem a pořád prostě je to tam molekula, která zrovna je zapojená za to, že ty burgery jsou prostě karcinogenní. Tak Markéta, tamhle do toho. Mě tam velmi zaujala ta poznámka chlad, že chrání, jako pravidelné vystavování si chlad, že chrání před demencí. Chtěla jsem se zeptat... No, chladu nebo chladu? Chladu. Chladu, jo, obecně, prostě hodně horku chladu, sauna nebo to plavání, ledový vody a tak, ano. Tak je to jenom nějaké, jako, jenom nějaké statisticky ušetřené pozorování, anebo se tam zjišťuje, nebo... Mechanismus, takhle. První, co to je demence? Demence je několik typů. Je to v podstatě selhání kmenových buněk v mozku. To znamená, je úplně normální, ačkoliv spousta lidí pořád žije v té školní představě, že vlastně nervová soustava je hotová, neměna a v podstatě nemá šanci se obnovovat, tak to není pravda. Nervová soustava má své vlastní kmenové buňky. A jednotlivé synapse se celý váš život pořád obnovují. A na to, aby se obnovovaly dostatečně, tak potřebují stimulaci některými zase faktory, některými hormony. Takový nejznámější je BDNF, Brain Derived Neurotrophic Peptide. A ten zrovna je aktivován těmi transkripčními faktory, které jsem já zmiňoval, že je většina teda lidí s konzumním životním stylem, má slabené a naopak teda je dokážete aktivovat tou hormezi. Takže to může být ten faktor, který to způsobuje, že to přehřátí nebo naopak podchlazení těla vyvolá stresovou odpověď, aktivuje transkripční faktory, které skutečně zvyšují tu schopnost sebezáchovy organismu. A jejím součástí je, že začne být vyráběno víc tady toho BDNF. A ten teda aktivuje vlastně schopnost mozku se obnovovat. On tím, že je to takový ceněný orgán, takový hodně citlivý, tak ve chvíli, kdy je nějaký problém, tak to naše tělo se snaží ho zachovat. Jo, je to tak, že prostě jakmile se dostanete do nějakého stresu, tak to tělo začne jakoby tomu mozku pomáhat, aby to zvládlo, protože kdyby to celý zbytek těla zvládlo, ten mozek ne, tak už je to k ničemu. Jo. Takže skutečně ta zátěžová situace vždycky prospěje tomu mozku, protože to tělo začne tam pumpovat ty regenerační faktory a aktivuje ty kmenový buňky. Takže to je zjevně ten mechanismus. Jenom tady v souvislosti s tím saunováním, zrovna u těch Finů je to asi poměrně jako řekl bych výrazné to, že tam samozřejmě ten sociální styk ne úplně třeba to kulturně jako preferují a zároveň to jejich saunování je společenská akce. Je prý docela normální, že při tom saunování si tam grilují klobásy a vypijou u toho 6 piv, což by vlastně teoreticky mohlo anulovat ty efekty toho saunování. Ale i jestli tady u těch studií, které tedy se tím myslím zabývají, je to jen ten různé třeba ty kulturní vlivy, genetické vlivy, jestli jsou odfiltrovány, nebo jako je to tak čistě jenom... Snaha je odfiltrovat, ale tam je problém, že musíš mít 50 tisíc lidí a teď začneš filtrovat, tak pokud skončíš na tisíci, tak už to nebude mít žádnou vypovídací hodnotu. Takže typicky se filtruje na věk, jestli člověk kouří nebo nekouří, vzdělání, pohlaví. Často ještě na sociální vrstvu. Protože tam prostě ta korelace je významná. Jo. A jako na to, jak jsou ty lidi třeba sociálně aktivní, tak to už si myslím, že na to už nedojde, protože to už by tam skutečně nikdo nebyl v té kohorty. Ale ano, to může být, to je stejně jako to alkohol. Klidně to může být tím, že prostě ty lidi, kteří se občas napijou, ale fakt to musí být málo, ne, tak český styl. Takže je to prostě uvolení, jsou víc v pohodě, nebo se při tom s někým povídají. A že to vlastně může být jako asociace, která ve skutečnosti je způsobena něčím jiným. I to se diskutuje v literatuře. Není to jenom, že všichni jednou, ale takhle to je. Řád se nad tím vlastně debatuje, co by to mohlo být. Když jste tam mluvil o té kalorické restrikci,
tak zase je taky diskutovaný to, že při dlouhodobé restrikci to tělo se taky adaptuje, takže potom vlastně už to, co dostává, mu začne stačit, tak jestli tak pak člověk chce pořád nižší restrikce, nebo jak tam? Ne, to je ano, to je dobrý podnět, ta adaptace. Tam jde o to, že vlastně člověk se pořád může s tou adaptací někam posouvat, anebo taky ne. Ale už to, že vlastně vy jste mimo tu zónu toho původního komfortu, jo, tak i když člověk je jako adaptovaný, má pocit, že je to všechno v pořádku, tak to stačí. Když se takhle lidi třeba ptali, jestli nevadí, když třeba zrovna v té posilovně vlastně přestanou jako si zvyšovat ty váhy, že už dál nemůžou, že už prostě se dostali na svůj limit, jestli vlastně, co dál jako víc, vlastně jestli to je pořád ještě zdravý, když cvičí a už jako nezvyšují. To je, protože kdyby přestali cvičit, tak se dostanou někam úplně jinam. Jo? A každé to cvičení, když si už nebudete přidávat, tak vlastně je prospěšný. A stejně tak ta kalorická restrikce je prospěšná, i když jste na ní adaptovaný. Protože právě ta adaptace, to je to, co chcete. To je právě spuštění těch adaptačních mechanismů, to je to prospěšné. Jo, nejde o to se jenom někam posunout. Pardon? Já bych dal teda ještě tam prostě. Já bych se zeptal, existuje nějaká studie, že se týče asbestu, která jsou dobrý tím, nebo s tím výzorem? Jo, no jenom ty negativní. No, nedašel jsem žádnou pozitivní. Ne, nemůžu říct, že jsem to vysloveně hledal. Já se jako právě teďka snažím zabývat tou takzvaně nanotoxicitou. Asbest je v podstatě nanovlákno, že jo? Který teda v malých dávkách působí karcinogeně, protože stimuluje právě zánětlivou odpověď. Jo. Není to, že by ten asbest sám něco mutoval, jo, on to není mutagen, ale on je to karcinogen, protože pokud chcete vyvolat nádor, tak potřebujete jednak mít teda mutace, ale jednak potřebujete mít prostředí, které je vhodné pro růst buněk a to právě zajišťuje ten asbest tím drážděním. Takže vůbec nevím, vím jenom o těch případech, kde to ublížilo. Bohužel. Ale ta nanotoxicita je problém a bude problém. Tam má Aniša. Já si chtěla zvládat, že na ty suplementy, se tak to si říkal, že lidi, kteří jdou jakoby nezdravě, tak ty suplementy nespasily. Ale jinak podle mě nějaké informace odnesly k tomu, jak poznal se si teda nic nebo nic. Tak pokud by člověk měl pocit, že skutečně oprávněný pocit, že trpí a vitaminovým nějakou, tak tam by to smysl měl. Ale jinak u většiny lidí, kteří jedí úplně normálně, tak to žádný smysl nemá. Byly provedeny už 90. studie na desítkách až stovkách tisíc lidí, které zkoumaly teda, jestli suplementace vitamíny, tehdy bylo mladé C-čko, E-čko, beta-karoten, selen, jestli to bude mít nějaký vliv. V lepším případě to nemělo žádný vliv, v horším případě se ukázalo, že to tím lidem dokonce ubližovalo. Proč? Buď to tam bylo nějaký reziduální problém, u beta-karotenu se ukázalo, že on vlastně je tím, že je to antioxidant sice, ale ty antioxidanty jsou zapojené do nějakého systému, do nějakého provázaného systému stavu. A vy vlastně, když dodáte tomu tělu až moc toho beta-karotenu, jenom jednoho toho antioxidantu, tak vlastně narušíte tu homeostázu třeba špatným způsobem. Takže kuřáci, kteří se suplementovali beta-karotenem, to je taková klasická studie, tak měli mnohem vyšší riziko rakoviny plic než ti, kteří se nesuplementovali. U selenu se ukázalo, že to zvyšuje padávání vlasů. A jinak spíš to neukázalo nic. Jo? Což je ta lepší varianta. Největší problém je psychologický, čistě psychologický, a to je takzvaný efekt neporazitelnosti. Ti lidé, kteří jedí ty suplementy, tak mají pocit, že něco dělají pro své zdraví. A že teda už vlastně není až takový problém, že nedělají nic jiného. Takže oni si to tím vlastně jako víc důvodněji, omluví a proto vlastně většinou mají horší zdraví. Takže teď je otázka, co je příčina, co následek, je to asi spíš jako následek. Jo, že? Ano. Není u toho beta-karotenu, nebo nebyl u toho beta-karotenu problém nějak s izomerem, že to byl cistrán s izomerem všichni? Mohl to být ten problém. Problém je, že beta-karoten sám o sobě je prostě oxidant, pokud je ve vysokých. Všechny antioxidanty, takzvané antioxidanty, jsou zášeče radikály. To znamená molekuly, které jsou schopny poměrně dlouho a stabilně vytrvat ve formě radikálu. Když jich bude moc, tak jenom jejich spontánní oxidace kyslíkem, konkrétně u beta-karotenu pomocí světla, tak vlastně může sama o sobě vytvořit v těle mnohem vyšší hladiny těch volných radikálů, než jsou fyziologicky. Jo? Takže všeho moc škodí v tomto případě. Platí to i o C-čku. Vitamin C, zvaný antioxidant, se dneska používá jako v takzvaných, jak jsem říkal, megadávky. Megadávky, kdy se infuzí vpravuje pacientů s nádorovými
my chorobami a tam působí jako prooxidant, čistý prooxidant. Generuje peroxid vodíkův. Ale to jsou nějaký gramový množství. Ne, gramový množství, no, ano, gramový množství. To není nějakých těch 500 mg. Ne, to nejsou ty miligramy, co jsou doporučovat. Tak nevím, kdo dřív. Jo, tak Markéta teda, ono už tady dlouho, pardon. Já jsem chtěla navázat vlastně na ten dotaz s kalorickou restrikcí. Tam nějak předpokládám, aspoň intuitivně, že tam šlo o pravidelnost, ne? Že vlastně, jo, ano. Když už se vystavujeme nějakému hladovění, takže to nemá být jako třeba i po delší dobu, ale prostě jako v pravidelných časových. Jo, tak to vypadá. Nikdo, nevím o tom, že by někdo vysloveně studoval takový ty půsty, že třeba je spousta lidí, kteří třeba jednou týdně vůbec nejde. Ale nenašel jsem, že by někdo studoval, jestli ty lidi jsou na tom líp. Z principu by na tom líp být mohli. Je to stejně, jako když si jednou týdně zacvičíte. Je to lepší než nic. Takže je to tak, že skutečně ten den hladovění už spustí ty prospěšné signalizační dráhy, ale oni se pak zase samozřejmě časem vypnou. A na druhou stranu třeba právě u toho částečního hladovění během dne, tak kdyby to člověk střídal, že jednou nesnídá, tak zase třeba neobjedlá, nevečeří, tak tam přece jde i o produkci žaludeční šťáv, prostě ano, to je tělo nastavené. Takže to by spíš bylo škodlivý než vynechávat jídlo. No, to je právě otázka. Mně to spíš vypadá, že takhle. S těma snídaněma, já jsem to tam dal do poutávky, pak jsem se k tomu už nevracel, protože jsem viděl, že nesnídám. To je strašně kontroverzní. Na jednu stranu je spousta studií, která ukazuje, že lidi, kteří nesnídají, tak jsou na tom špatně, nebo hůř. Hůř třeba jsou obéznější než ty lidi, kteří snídají. Na druhou stranu, na každé přednášce, kterou jsem měl, se mi přihlásila spousta lidí, kteří říkali, že já jsem začal snídat kvůli tomu, že všude říkají, že to je zdravé a já jsem od té doby sloustnul, protože já ve skutečnosti vůbec snídat nepotřebuji. Problém je, že každý člověk má jiný režim denní, jinou jakoby rytmiku toho těla. A třeba pro mě je to přirozený, myslím, vůbec nic mi to neudělá. Jo. Ale jsou lidi, kteří prostě se nenasnídají, tak umřou. A teď je otázka, když se tady ty lidi jako spojí hromady do té skupiny, kterou pak zkoumáte, tak jaký efekt se tam vlastně projeví? Jestli ten, že ty lidi, kteří teda ráno se nestihnou nasnídat, protože jsou hrozně ve stresu, tak pak teda se musí futrovat sladkým, aby to teda dorovnali, tak samozřejmě ano, jsou obéznější třeba. Nebo ty děti jsou třeba hyperaktivní. Takže musela by ta studie si na tohle být pojatá úplně jinak. Může to být zdravý pro někoho, kdo to vědomě bude dělat, pokud možno pravidelně. Ano. Takže když se člověk rozhodne, že nebude snídat, tak by musel pořád nesnídat. Jo, a ne to střídat třeba. Každopádně to, že tělo vytráví a že chvilku nefunguje ten trávicí trakt, tak vůbec není na škodu. To se prostě ukazuje, že je dobře. Naopak, takový to pravidelný, neustálý uzobávání, to, že někdo má tendenci pořád vlastně něco ujídat, pořád musí mít někde připravené oříšky nebo sušenky, tak to už je vlastně teďka považovaný za poruchu příjmu potravy. Jo, takže nejenom anorexie, nejenom nározený přijídání, takový to večerní přežírání, ale i to, že někdo má tendenci pořád něco do sebe sypat, tak už je vlastně považován za poruchu příjmu potravy a je to zase výrazně asociovaný s obezitou a s cukrovkou. Takže to jako spíš jako, že tenhle extrém není dobře určitě, že by člověk pořád měl být jako mírně nasycený. Tak tam je Henrieta a Markéta měli dotaz, tak? Já jsem se chtěla zeptat ještě k těm suplementům. Nemluvil o vitaminu D, tak třeba v zimě. Tak jestli by třeba v zimě má smysl si ho brát, nebo ho získat. Já nevím, to je teďka hrozně modní záležitost. Ale já když vidím tu analogii, jak to bylo s vitaminem C v 90, kde prostě ze všech stran na člověka sršelo, že prostě musíme mít dost vitaminu C a dost selenu. Jo, byly prostě reklamy všude, jak úplně umíráme na dostatek selenu. A mně přijde, že úplně teďka to samé s vitaminem D. Jo, a já si říkám, že jako přece ano, jako máme tady méně světla určitě než třeba ve Středomoří, ale pořád prostě lidi můžou jít smražený ryby, je ho spousta, jo, máte máslo, že jo. A já jsem teďka byl na anglické konferenci právě, byla tam nějaká studentka, myslím, že ze sacharidů, která teda říkala, že snad 75% české populace má jako hypovitaminózu vitaminu D. Mně to přišlo jako... Jo, jo. Jako snažíme se... Mně to přišlo neuvěřitelné číslo teda, já to nevím, no. Já ještě k tomu řeknu jedno, já jinak nevím, ale
Je to otázka, jestli my se snažíme dostat nějakému číslu, o kterém si myslíme, že by mělo být dobře. A přitom třeba ani není fyziologicky pro nás tady přirozený. A my to bez něj úplně v pohodě zvládneme. Jo? A nebo to skutečně je a vitaminóza. Protože třeba moje manželka zrovna pracuje v laboratoři, kde stanovují vitamíny v krvi. Ona teda nedělá Dčko, dělá Ačko a Ečko. A jsou lidi, kteří skutečně do sebe sypou ty tabletky. Ačka, Ečka, na veliko. A jim to vůbec nic neudělá s tou hladinou těch vitaminů. Ta se prostě nezmění, ona zůstane celý rok stejná. Oni tam třikrát nebo čtyřikrát do roka si pošlou tu krev, aby zjistili, jak jsou na tom. A jim to vůbec nic nedělá, ta hladina je pořád stejná. Třeba i nízká, třeba i na dolní hranici fyziologických parametrů. Ale to, že oni do sebe pak sypou ty tabletky, tak nemá žádný efekt. Takže otázka, jestli náhodou to Dčko prostě, když ho máme jako nižší, jestli to tak prostě není. Jo, a my se jenom snažíme dorovnat nějaký hodnotě, o který někdo řekl, že je to dobře. Ano. Jak se přijde takovej hodnotě, která je dobře? Vezme se 100 lidí a změří se jim hladinu. U kterých se předpokládá, že jsou zdraví. Takže pak, když čím víc to vidí vyšetřený, tak tím více u nich najde aspoň jedna věc, která je nutná, protože každý jsme někde na ty Gaussovce a nebude prostě nic ukrajený do toho. Tam je dotaz se zadu. Vlastně, jestli jste koukali na ten vůbec záření, vlastně, když je člověk v každém vaše nějaké populací ochrany krémy, tak jestli je to vlastně špatně, tím my se tady stavujeme pravidelný záření. No, jak se říká všeho s mírou, představuju si, že je to tak i toho opalování. Je zajímavé, že třeba v Středomoří mají lidi mnohem méně melanomů než my. Přitom tam je mnohem větší osvět slunce. Jo. To otázka pro druhou stranu, když sledovali vlastně výskyt melanomů, jakože třeba ty nebezpečné rakoviny, či tady, jo, pardon, teď se bavím o vitamíně. Pardon, takže nevím, jako, myslím si, že jsme adaptováni na to, aby na nás to slunce svítilo. Je samozřejmě, že se spát, určitě není nic fyziologického, se spát. Jo. To je prostě daný tím, že my chodíme oblečeni, jsme zavřeni a pak někdy v první půlce léta vzhledem slunce. Jo, na to určitě je adaptovaný nic. Ale nemyslím si, že se úplně dobře se tomu slunčku nevystavovalo, tak nic skrze ty faktory. Ale jako přesně studie, jestli na tohle jsou, tak myslím si, že nejsou. A nebo jestli tak nejsou moc kvalitní. Určitě to není tak hrozně do hloubky studie. Člověk, který se má, že má pohodnáčí může být, že je to, který je potřebovat na to. To jo, takzvaný fotoaging, to stárnutí kůže, to je zjevný. Nejzřetelnější je to u lidí, kteří chodí do solárka, tam je to teda hodně výrazný. Tam už ve 40 se můžete dopracovat, jak teda vídám vidět někdy ve svém okolí, se můžete dopracovat skutečně k kvalitě pletí, která někdy vás potká až daleko po 60. Takže tam je to asi zcela zjevné, ale ano, určitě ten fotoaging nějaký tam bude, protože přece jenom ta kůže je prostě místo kontaktu s vnějším prostředím dostává nějaký zabrat. A tenhle efekt tam určitě bude. Ale jak je to s vitaminem D, se, jak říkám, šel s ní domů. A. Mě ještě zajímalo, jak se měčí trpět na COVID a to obrozí, že vlastně všichni mají ty rýzečky posadostali v pár doba, že jste vlastně měli nic nezapadat. Jo, to nevím, protože to není úplně to samé. Jako, co můžu říct ke COVIDu je, že se ukázalo, že skutečně ty lidi, kteří prostě byli v lepším zdravotním stavu, tak tam se ukázalo zcela jednoznačně, že měli mnohem větší šanci, že ho zvládnou. Nemuseli mít třeba lehčí průběh, to není pravda. Spousta lidí, kteří velmi aktivně sportovali, měli všechny prostě parametry v pořádku, tak vím z mého okolí, že měla ošklivý COVID, ale vždycky se z toho dobře dostali. No, takže že se třeba lidi nescházeli a tam museli ty roušky, tak jestli teď naopak je těch respiračních onemocnění víc. Vypadá to, že je. Ale jako to je trošku, já do toho nechci to komentovat, protože na to nejsem odborník a já nemám moc rád, když někdo, kdo na něco není odborník, tak pak komentuje úplně všechno
A covid komentuje úplně každý. A tak do toho nechci spadnout, ale chci říct, nevím, samozřejmě to dává smysl, že ta průběžná expozice nějaký mikroorganismů, včetně ať už patogenním nebo nepatogenním, tak přiměřeně stimuluje vaši imunitu a že teda by to asi bylo lepší, kdybychom se těm podnětům vystavovali, ale nebudu zpochybňovat to, že to zachránilo nějaký život. Teď jsem jenom v souvislosti s tím o tom slyšel mluvit Primu na Českém rozhlase a ten skutečně potvrzoval tohle z toho, že tak on je epidemiolog, tak když se k tomu vyjadřuje zrovna, když se vyjadřuje zrovna k tomu hlencu, tak bych to bral jako relevantní, ale že tam ten efekt jako opravdu nastal. No. On se teď promořoval na té tribuně, protože... No, on se, proto no, nejenom na tribuně asi, no. Tady, tady jo, kolega. A pak ještě v tom zámečku. Jo, jo. Tady je šíříte tyhle skvělé informace, ale co jsem říkal, že jsou tak trošku politicky nekorektní, což je taky skvělý. To je to proti hlavním proudům, což je taky skvělý. A chci se zeptat, jestli vás tu za to někdo třeba odprodil. Ne, ne. Jako co se mi stalo, a bylo by to nepříjemný, je, že vlastně jako třeba nějakou moji přednášku měli tendenci použít jako argumentaci zastánci takový, řekněme, až moc alternativní medicíny, která se mi nelíbila, tak to mě nepotěšilo. Ale nestalo se mi, že by mě... Jo, takhle, ano, jo, je to tak. Já jsem chtěl napsat český heslo Hormeze na Wikipedii, tak jsem ho napsal a okamžitě mi tam přistály, ne komentáře, ale jako mi tam začaly promazávat celý pasáže, začaly to zpochybňovat a do dneška na tom heslu je napsáno, že pravdivost tohoto obsahu byla zpochybněna. Takže tam to ano, tam bych se to mohl nazvat rolling. A co mě mrzí je, že tam vlastně nikdo neargumentoval skutečně racionálně. Bylo to čistě aktivistický argument a později jsem náhodou zjistil, že ten člověk je vlastně mnoholetý propagátor ochrany přírody, což je super, ale asi to prostě vzal jako se vším všudy, takže nechtěl, aby nikde zaznělo, že by možná to průmyslové znečištění nemuselo být takový problém nebo tak. Takže to prostě se snažil opravdu vystřílet, co nejvíc to jde, za každou cenu, aniž by tam proběhla nějaká skutečná diskuze a nenechal si to moc vysvětlit. To myslím, můj zdravnictví, přeci jenom vykával některý věce, úplně jiný věci, to bylo až otočný zůstřečný. Ano, ano. Ale mimochodem třeba s tou radiací, tak francouzská, tak si vedle, ne. Ta legislativa, která se zabývá jadernou bezpečností, já jsem zapomněl, jak se to teďka oficiálně jmenuje. No, každopádně, jako u nás máme orgán radiační bezpečnosti, ten nejvyšší, tak francouzský orgán radiační bezpečnosti už se uvolil k tomu, že tu myšlenku radiační hormeze zakomponuje do té své legislativy. Takže tam teda připouštějí existenci radiační hormeze. Jo, je to takový začátek, že aspoň to akceptovali teda, že by to tak mohlo být. U nás na to máme lázně, že jo, celý. A u nás na to máme jako množství lázně, to je právě úžasný. Ano, pardon. Já popustím fantazii, ještě se k tomu vrátím nějaké pravidelné užívání tabletek omega 3 mastné kyseliny, co teda ještě byste konkrétně, a potom homeopatie. Jo, tak ty tabletky z omega 3, tam jsem se dlouho o tom neinformoval, ale mám takový pocit, že to právě dopadlo tak, že ty účinky zdaleka nebyly takový, jako když lidi jedli ty ryby. A uvažovalo se o tom, že tam je ještě přítomnost nějakých sterolů v tom rybím tuku, že tam toho bude víc, že ten efekt těch mořských ryb nebude jenom omega-3 mastné kyseliny. Takže pokud to snesete, tak je určitě lepší jíst ty ryby. Tam je to naprosto nespochybnitelné. Na to je teda odborník profesor Sobora z fyziologického ústavu. A druhá je ta homeopatie. Tak já na homeopatii nevěřím. Myslím si, že tak, jak je v tuhle chvíli zdůvodňováno, tak to nedává smysl. Nicméně právě homeopaté, nebo ty dva objevitelé hormezy, tak vlastně přes tu hormezi došli k homeopatii a vlastně stali se, nebo ten Arndt minimálně se stal propagátorem homeopatie, čímž vlastně ty myšlence té hormeze oblížil. Protože je to něco jiného. Tady se bavíme o tom, že malé, ale reálné dávky nějakého vlastně zásadně škodlivého podnětu aktivují obranné mechanismy vašeho těla a tím vlastně vám prospívají. Ale u té homeopatie, tak to základní zdůvodnění je, že vy vlastně ten škodlivý podnět řídíte tak dlouho, až v tom preparátu není už ani jedna molekula. Je tam jenom nějaký otisk ve vodě.
a ten otisk ve vodě teda, že způsobí, že jste zdravější, to mi přijde lepší ta hormonita. Jo? A minimálně většina klinických studií regulérních, které se zabývaly homeopatií, tak neprokázala, že by ta homeopatie měla nějaký jiný účinek než psychologický, to znamená placebo, takový to věř a zvířátvák je uzdravý. Kdežto u té hormeze, tam je to skutečně velice dobře zdokumentováno kvalitně a v podstatě to nikdo neuskoduje. Až na ten alkohol, jo, tak třeba ten pohyb, to už teďka prostě všichni přijali, taky zase v 90. jsem mluvil o tom, že to je provoz, že je potřeba dělat tím sportovcům biopsie, protože se určitě ukáže, že ten sport je prostě škodlivý. Jo? A mimochodem ta studie, která ukázala, že lidi, kteří se věnují takzvaným joggingu, tomu rekreačnímu běhání, takže žijou o 6 let déle než lidi, kteří neběhají, tak jejím původním cílem bylo ukázat, že lidi, kteří rekreačně běhají, tak mají vyšší riziko srdečního selhání. A oni ukázali přesně opak. Děkuji. Tak dáme ještě tři dotazy, co tady vidím. Jo, tak doplňující dotaz tam ke kolegyni. Takže kdyby se zvýšilo snížení ředění, začal se tomu říkat hormeze, tak by to bylo vlastně to samé. No, ale to by se muselo hodně snížit. No. Protože to běžný ředění u homeopatie je 12x, je 12 stovkových ředění. A zkoušeli to, jako dávat vyšší dávky? Prostě. Zkoušeli to a nějaký efekt tam byl. Ale už to není ta pravá homeopatika. Homeopatika, co si koupíte v Čechách, tak jsou prostě 12x stovkový ředění. Jo, takže to už je skutečně, že tam žádná molekula nezbyla. Tak tady ještě byly dva dotazy. Tak pan Verne je tady. Já jsem si měl dotat na hormonální disruptory, který zdá se mi, že to je převrácená hormeze, když to řekneme, tak najednou se objevuje nepříjemný účinek. Takže to je pravda, to je taková antihormeze, to znamená ty hormonální disruptory jsou látky, které jsou podezřelé z toho, že ve velkých koncentracích nedělají nic moc, v malých koncentracích se chovají jako hormony a poškozují náš organismus. Jako ty data na to určitě jsou, je zajímavé, že zrovna ten člověk, který nejvíc propaguje hormonální disruptory, tak si vzal zrovna do merku hormezy a hrozně jim pomlouvá, že to je vlastně blbost, aby asi teda ještě dodal větší význam tomu. Já musím říct, že jsem se jako vysloveně nesetkal třeba při svých experimentech s takovýmhle účinkem. To neříkám, že to se nemůže dít, třeba moje kolegyně Jitka Viktorová, tak ta vysloveně studuje účinek některých látek přírodních, jestli by se mohly projevit jako hormonální disruptory. Někdy tam nějaké účinky jsou. Jo. Je to hrozně ošemetné. Jo. My jsme jako vystavováni spoustě látek, které můžou tak trochu napodobovat hormony. A dokonce spousta toxických látek, třeba z rostlin, které jsou běžnou součástí naší stravy, tak jsou určeny právě tak, že mají narušovat náš hormonální systém. Takže pak se mi zdá, že by bylo zvláštní, kdyby to dokázaly nějaké skutečně nepatrné koncentrace tady těch toxinů. Ale tím neříkám, že ten efekt nemůže existovat. Jo. Jenom je to strašně složitý na výzkum a já si musím přiznat, že jsem to nikdy moc se tím nezabýval. Ale ano, může se to stát, je to skutečně regulární, zase regulární výzkum, který se věnuje spousta lidí a spousta lidí se na něj soustředí. Nicméně, já třeba vidím tu analogii s těma pesticidami. Jo. Myslím si, že člověk, který třeba hodně je aktivní, zatěžuje přiměřeně, přirozeně to tělo, tak všechny ty jeho hormonální systémy jsou samozřejmě aktivnější. Jo. A i ten metabolismus těch hormonů a metabolismus toxinů je aktivnější. Takže si myslím, že v takovém případě ten člověk bude odolnější i k vlivu tady těch hormonálních disruptorů. Protože bude mít mnohem silnější tu svoji vlastní signalizaci. Jo. A například se neuvažuje o tom, že právě nezdravý životní styl může sám o sobě působit jako hormonální disruptor. Jo, protože prostě člověk, který je obézní a nehýbe se, tak třeba chlap má mnohem nižší hladinu testosteronu, jo, než ten, který je naopak fyzicky aktivní. A to samo o sobě je pravděpodobně větší zásah do té hormonální rovnováhy, než by mohly způsobit ty disruptory.
Takže je to podobně, jako jsem říkal s těma pesticidama. Neříkám, že to nemůže existovat, ale věřím tomu, že by k tomu mohl být odolnější ten člověk, který se teda nějakým způsobem přiměřeně jako zatěžuje ten organismus. Tak teda poslední dotaz mi dotáhla kolega. Já se ptám, jestli to bude na tom vůbec nálepka. Jestli člověk, který nebude dělat nic vyloženě špatně, ale bude tak jenom, nevím, žít normální, průměrný životní styl, nebo potom člověk, který bude mít nějaký meřet, bude třeba kouřit, pít alkohol, špatně jíst, ale zároveň bude kompenzovat třeba nějaký pohybem, usamlování, užívání. Tyhle studie skutečně existují. Ano, ano, ano. Tyhle studie skutečně existují, ano. A týká se to třeba té zeleniny a toho červeného masa, ale jich mnohem víc. A vždycky záleží na rozsahu. To znamená, vždycky se ty efekty budou sčítat a odčítat. Obecně teďka je trend tvrdit, že třeba fit fat, to znamená člověk, který má nadváhu, ale je v dobré fyzické kondici, je na tom líp než člověk, který má normální váhu, ale nemá žádnou fyzickou kondici. Jo? Co se týče těch různých zase parametrů metabolických studií a tak. Jo. A takhle to bude se vším. Jo, samozřejmě existuje způsob, jak aspoň trochu kompenzovat třeba negativní efekt kouření, negativní efekt obezity. Jo. Ale je to právě, co převáží. Jo. Jaký ten efekt bude silnější. Jo. Že jak, kam se jako převáží ty misky těch hlad. Abych teda přece jen ještě... Že pan doktor se hlásil. No, určitě. Jestli bych mohl, mě to zajímá od začátku, hlavně z toho důvodu, jak se v tom vůbec vyznat. Jo? Několikrát tady na tě padlo, ať už přímo nebo nepřímo se to dotýkalo právě toho očištění od těch vedlejších věcí. Jo? Když třeba tam je korelace astmatu a internetu, jo? A což samozřejmě jako je tam korelace, ale asi to není kauzalita. Jo? Nesouvisí to s tím, ale je to nějaký ukazatel té společnosti. Zrovna tak třeba je výskyt rakoviny nebo úmrtí na rakovinu, ale když to není očištěný od současné dlouhověkosti, tak vlastně zase to je trošičku zkreslený. Jo? Když pak vezmeme třeba rakovina do 35 let, tak dobře, tak tam nemáme tu dlouhověkost, ale zase, jak se ukázalo u covidu, třeba čím více testů, tím více odhalení, že jo? Takže jestliže se před 10 lety na to netestovalo, no tak se žádný ty rakoviny nenašly. A mířím tím v podstatě, nebo já nevím, teďka nedávno mi bylo doporučeno, že už se vejce zase můžou, předtím byly úplně zakázaný, tak teďka už jsou zase pozitivní. Máslo, že taky. Že... Jo, to samé bylo ze solí, že jo, solí, že to je prostě jed úplně maximální, ten, kdo jí vynechal, najednou byl dementní, protože mu nefungovaly ty přenosy a podobně. Takže jestli existuje nějaký guideliney, který vlastně očišťujou nebo alespoň odstraňují ty základní věci, jak se vyznat v té literatuře, co je dobře a co není dobře, kolik té literatury je, nebo kolik těch článků je vlastně špatné z vlastní zkušenosti, že tam chybí opravdu nějaké očištění základní úplně. No, vyznat se je těžký, určitě. Nicméně, to, co jsem já říkal, tak vždycky byly věci, které jednak máme molekulární mechanismus, který jsme pozorovali na buňkách. Jednak vlastně zase je to v experimentech na zvířatech, kde to je očištění o spoustu vlivů, tak je to ukázané. A jednak to bylo ukázané na více takzvaně kvalitních studií, protože jsou studie kvalitní, nekvalitní. Není to jenom o tom, kolik lidí v té studii je, ale jak je ta studie zpracovávána. A na to přesně mají lékaři guideliny. A dneska třeba je to tak, že vy musíte, pokud chcete nějakou kvalitní studii na výuku, tak vy úplně první musíte zaregistrovat, protože se stávalo to, že lidi udělali studii, když jim vyšla jinak než chtěli, tak ji neopublikovali. Když vyšla tak, jak chtěli, tak ji opublikovali. A vznikal publikační bias, někdy dost výrazný. A takže teďka už je pravidlo, že se ta studie musí prvně zaregistrovat, aby právě na konci museli ty lidi říct, jak to dopadlo. A nebo proč tu studii ukončili, jo? Třeba v průběhu. A netýká se to jenom vývoje nových léků, je to i co se týče tady těch epidemiologických studií, které zkoumají nějaké souvislosti. A to očištění tam vždycky je minimálně to základní. Vždycky je potřeba dobře vybrat kontrolu. A já jsem konkrétně se snažil co nejvíc vybírat právě spíš těch kvalitních studií, kterých je víc od různých autorů. Protože ano,
Samozřejmě na, jako je spousta lidí, kteří něco našli na základě jedné studie se 100 lidmi. Pak se ukázalo, že to tak vůbec není. To se ukazovalo právě hodně u toho covidu. Tam opravdu, jak lidi byli hladoví po každé informaci, tak tam kdokoliv cokoliv vypustil. Ještě to ani nebylo recenzované. Jo? To jsem se úplně musel smát, jak v jednom článku na internetu psali, že vlastně vydávání vědeckých článků ještě předtím, než jsou recenzované, se stalo novým standardem. Tak to přišlo, to je strašný. Tak tady to všechno jsou věci. Pak je samozřejmě spousta jiných případů, kde se hovoří o hormezi, ale není to takhle dobře podložené, tak to jsem si netroufal sem dávat kvůli tomu, že právě ano, tam může vznikat strašně moc různých chyb. Ale pokud víme molekulární mechanismus, funguje to na myškách a potvrdilo to více badatelů na několika tisících nebo desítkách tisíc lidí v takzvaně prospektivních studiích, nikoli retrospektivních, které byly kontrolovány a které byly dopředu ohlášeny, tak si myslím, že tomu skutečně můžeme věřit. Pak teda ještě jako dotaz, nebo ne dotaz, ale spíš poznámka, co tam dělá genetické pozadí, protože dost často teda, nebo vlastně v podstatě z PV2 ty testy jsou prováděny, pokud jsou prováděny na zvířatech na nějakých definovaných genetických liniích. Genetické pozadí to dokáže úplně rozhodit. A že když se potom vezme jiný genotyp té myši, tak se zjistí, že najednou efekt je úplně opačný a podobně. Nevím, jak je to v případě těch studií, ale rozhodně. Jako v případě těch myší je to naprosto zásadní problém. Proto se taky upouští od experimentů na invazivních myších, které jsou tak dokonale geneticky homogenní, že sice nemáte žádné genetické pozadí, ale pak vám tam vycházejí věci, které už nikdy nezopakujete. Takže teďka se naopak zase víc jako dělá na tzv. Outbreakových myších, které vlastně mají nějakou variabilitu, což teda znamená, že jich musíte použít víc, protože jinak vám nevíde vůbec nic. Uvidíte jenom tu strašlivou variabilitu. Ale aspoň mnohem jako blíž se přibližují k lidské populaci, kde ta genetika určitě hraje obrovskou roli. Tvrdí se 50% je dáno a 50% člověk oblíbí. To tak bude, zvláště. A to se týká i té hormezy. Prostě některé věci někdo nezvládne, některé věci někdo zvládne levou zadní. Ale proto jsem toho uvedl tolik. A proto třeba právě ta studie v Americe ukázala, že pětkrát trochu je prostě dobrý. Takže je tam právě o tom kombinovat to. A je to i, jak jsem říkal, dobré i ve zlém kombinovat. Prostě přetlačit. Tak to myslím bylo hezké finální moto. Já bych teda ještě, než úplně ukončíme tu dnešní session, já bych se zeptal, mohl bych vedout jako tajný, kdo není nějak propojen s ústavem biochemie a mikrobiologie? Jo, tak to je poměrně dost. Já jsem si chtěl udělat statistiku, na kolik naše propagace funguje, fungovaná tedy od nás v ústavu. A ještě teda poslední informace. Ještě dotaz, se to slíbila na oddělení komunikace. Kdo z vás, kdo se potom dozvěděl z letáčku, nebo kvůli letáčku jsem přišel? Letáčky. Děkuji. Co letáčky? Jo, letáčky. Ještě já bych vás, pozval vlastně na téma, které možná bude trošičku navazovat tady na té myště, o kterých jsme se bavili. 11. ledna bude další náš kolega, který tady dlouholetě teďka působil na NIH institutu, Vojta Škop, tak přijede s Ameriky nám se povídat o myším modelu a moto té přednášky o tom, proč je chemické inženýrství důležité i pro biochemiky. Takže myslím, že by to mohlo být téma, které bude zase obecného zájmu, tedy pro molekulární biologii a biochemiky. Tak jo, tak já vám děkuji a doufám, že se brzy uvidíme.